Dětský úsměv. Unikátní projekt zaměřený na preventivní péči o zuby dětí na prvním stupni pražských základních škol. Stojí za ním Český zelený kříž, Česká stomatologická komora a magistrát hlavního města. Projekt se věnuje zlepšování prevence zubního kazu, jejíž úroveň neodpovídá evropským standardům. Tento projekt nám přijde velmi smysluplný, protože už je tady od roku 2001. Praha se zapojuje poprvé a to právě díky té finanční podpoře se zapojí dalších 6 škol a v podstatě nějakých 443 dětí. Praha poskytla Českému zelenému kříži dotaci ve výši téměř 200 000 korun. Projekt, který vychází ze švýcarského preventivního programu, klade důraz především na správné čištění chrupu. Dětem zároveň vysvětlujeme souvislosti mezi příčinami vzniku zubního kazu, mezi výživou, pitným režimem a čištěním zubů. Potřebné informace se tedy k dětem dostanou během pravidelných lekcí v rámci školního rozvrhu srozumitelnou a hravou formou. Svoji pečeť na projekt dala Česká stomatologická komora. Její prezident doufá, že tyto projekty skutečně naučí děti čistit zuby a zachránit je před kazem. A dětem vzkazuje. Každý máte v puse takové autíčko a určitě o něj nechcete přijít, takže jsou potřeba dvě věci. Omezit sladké, zejména sladké nápoje, a když už si něco sladkého dáte, tak si vypláchněte ústa nebo vyčistěte zuby. A zuby je potřeba nejenom čistit každý den, ale dělat to pořádně. Celkem projektem od roku 2001 prošlo 30 000 dětí. My chceme, aby jsme v podstatě v Praze měli děti zdravé, a co se týká chrupu, tak samozřejmě to platí dvojnásob. Děti v České republice mají 2,5krát více zkažených zubů než děti ve státech, jako je Švýcarsko, Finsko nebo Dánsko. Kvůli prokázané skutečnosti, že zubnímu kazu lze předejít, byl připraven a do praxe uveden právě projekt Dětský úsměv. Lenka Castillo, Televize Praha.